Milí závodníci Rail-Tour, jsem ráda, že vás můžu pozvat do památníku Tomáše Bati. Máme nově obnovenou vlastně památku na Tomáše Bati a nazýváme ho krásným zářícím krystalem. Když vystoupáte nahoru do kopce sem k nám, tak nejenom, že získáte hodnotné body v závodě, ale určitě se setkáte s velmi energetickým místem, které je vyhledávané v podstatě lidmi z celého světa. Můžete samozřejmě u nás využít i zázemí a čekají tady na vás i naši průvodci, kteří vám odevzdají malý dáreček. Vedu památník už nějakou dobu a soutěž sleduji 7. rokem. Proto mě napadlo jako faninku závodu Rail Tour vlastně nabídnout checkpoint na památníku a na krásné focení. Užijte si celý závod, rádi vás tady uvítáme a budeme se těšit, že vás všechny tady uvidíme. Držte se a budeme vás sledovat.